čtvrtého kola Gambrinus ligy s Brnem se pražská Slavia rozloučila se 4 hráči Kalivodou, Kratochvílem, Táborským a Lukešem. Naopak Stanislav Vlček s Martinem Zbončákem, které uvolnilo moskevské Dynamo, se dnes zařadili mezi posily sešívaných. Zbončák s Vlčkem přiletěli dopoledne z Ruska. Hlavním motivem příchodu do Slavie byly rozhovory s trenérem Caplárem. Samozřejmě jsme s ním mluvili hodněkrát, no a určitě mi nezajistí místo v základní sestavě, ale věřím, že mi šanci dá, že ji využiju. Bylo tam víc nabídek, ale takováhle nabídka, říkám, Slavie Praha, to prostě to se neodmítá. A já děkuju za všechny nabídky, které jsem dostal, ale myslím, že asi každý pochopí, že prostě jsem se rozhodl pro Slavii a já věřím, že jsem se rozhodl správně. Jsou to hráči pro nejzákladnější kádr, samozřejmě počítám s tím, že by ty hráči hráli a otázkou, jaký se vrátí v formě, v jaký se vrátí v pohodě, v jakým se vrátí v fyzickém stavu, ale okamžitě se prostě zapojí do přípravy. Tam to jsou hotoví hráči, to 28, 29 let, tam není o čem diskutovat.